Zárek, hele, přijeli jsme do Liberce, se podívat na strongmany, zkusím se zazávodit s nima, nebudu to nějak přáně, protože se připravuju na co? Na mistrovství světa, takže půjdu lehce, jsou tady borci, tyhle Lukáš Patera, Dominik Hašek, Hušek, nebo jak se jmenuje? Hušek, Hašek, Hušek, to je jedno, Dominik Jučánek prostě, veliký pán, ty budu muset, tamhle je, tak uvidíme. Není to tady nic těžkého, ale budeme langzam. Tak jdeme, pojď! Jdeme, jdeme, dělej! Pojď, Lukáši, zaber! Pojď, to je ono! Zaber nohama, pojď! Pořádně, pořádně, pojď, drž to, jdeme! Ošerem, to je ono, zaber, zaber! Pojď ještě, jdeme, jdeme, to je ono! Hezky jdeme, pojď! Jdeme, jdeme, Lukáši! To je ono, pojď! Ale, ale, zaber, zaber! Jdeme, jdeme! Pojď můžeš! Pojď ještě jdeme! Pojď, to je ono! To je ono, drž tempo! Jdeme, jdeme, to je ono! Pokračujem, pokračujem, pojď! Jdeme ještě kousek! Zaber, pojď! Tak sledujte, jak se to dělá! Tak pojď ruky. Zařvěte na něj. Skoro čistý tlakem. Lehká věc. Máš 70 kilo. Pojď lehký, lehký. Jednou rukou nad hlavu. Teď už potřebuju ale pozbudit, jo? Teď už krásný, to pojď, lehký, lehký, jdeme. Hezký. Krásný. Další. Pomáhají ve výrazu právě jedné ručky nad hlavu, což jde hlavně s nohou. Tak pojď, 80 kilo. Krásně. Krásně. Užívej bandáže, bederní opasky. Pojď, je to tvoje. Pojď, dělej. Pojď a musíš, musíš, je to tvoje, jdeme, jdeme. Pojď to pozbudit. Krásný. Druhý pokus. Hezky, pojď. Pojď, dělej. Jo. Je tam, je tam. Výraz byl krásný. A pojď, Luky. Ať máme aspoň 20 to zvednout, bylo to oba Lukášové. Pojď. Pojď, je to tvoje. Víme, že na to sílu máš. Tak pojďte mu zařvat, ale! To tam už není prdel, pojď! Dělej! Udrž jí tam! Je tam! Takže by se Lukáši kvůli přidal, další milence zvednou tuhle váhu. Jak se cítíš, Luky? No teď už nic moc, jako. Má to takový těžký, ale já si myslím, že má velkou motivaci. Když mu pomůžete, že má stejné šance jako Lukáš předtím. Tak pojď, dělej, Luky! Dělej, musíš! Máš na to, dělej! Pojď! Zařvěte mu ale pořádně! Pojď! Tak co? Platí, neplatí? Asi ne. Tak jdeme. Lukášiku. Pojď, je to lehký. Tak jdeme, jdeme, pojď. Ještě nevadí. Znova pokračuj. To je ono, to je ono. Nezdávaj se, pojď! Pojď nohama, nohama! Nepřestávaj tam, nepřestávaj tam! Pojď, zkus to, a znova! Zapoj nohy a v klidu! Hezky, pojď ještě, to je ono! Pojď, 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 pojď! Pojď!
Jsem strašně rád, že konečně stojím vedle takového pána. Jo? A jak vidíte, je malej. Můj závodník Lukáš Jikmund. Tak jdeme, jdeme, pojď! Hezky, hezky, jdeme, krásný. Pojď, pokračuj, jdeme. Hezky, pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Mám dvě. Zazvěte mu. Je to těžší a těžší. Krásný. Fajn, Luky. Pojď, máš na to, jdeme. Jdeme, no. Super, super. Co je rychlej, pojď! Pojď, pořád můžeš, můžeš, jdeme, to je ono! Poslední, pojď! Pojď, dělej! To je ono! To je ono, hezky! Tak to je vysoká laťka. Sice mi... Jaký dojmy? Pavel Šulák, David Březina, jako, rychle se připraví. Dneska není to nic těžkého, ale bohužel... Ale já jsem věděl, že se jakoby za první neumístím a za druhý budu mít velký problémy s tím, protože to fakt bolí, ale jako já se jako nebudu vymlouvat, já jsem si to jel dneska jenom prostě tady užít mezi klukama a jsem rád, že jsem si jel. Každopádně, pokračuj! Bohužel, no, tu ten rapeta strongmany, budu rád, když odjedu aspoň nějaký trojboj. Pojď, těší! 140 kg! To bude bolet, to bude bolet. No, nedá si nic dělat, no. I to k tomu patří, že? Pojďme se připravit, Lukáš Patera. Tak pojď! Tak pojď, Luky! Lukáš Jikmund! Krásný, krásný, jdeme, pokračuj. Pěkně, pojď, pokračuj, jdeme, jdeme, krásný. Pojď, Luky! Hezký, lehký, lehký! Až minutu čas! Tak pojď! Zaber, zaber, jdeme, jdeme! To je ono, hezký! Krásný! Tak 160 kg, bohužel 180 už Lukáš nechce. Děkujeme Jirko, který nám místo pískal. Paráda, jsem spokojený. Takže pro Jirku Vytisku, nejsilnější Čech nemohlo. Sezóny. A horší doufám to taky ne. Ale sám sebe jsem nesklamal. Ještě nejsem k zahození. Takže třeba příště asi už ne. Protože teď se budu opravdu soustředit jenom na trojboj. Protože ty strongmeni jako, je to strašně na tělo. A teď jsem poznal, že to není to pravý ořechový teď. Momentálně. Takže třeba zase někdy příště, ale jenom u trojboje. Takže... Vytáknu zále.